Chat GPT pluginy jsou aktuálním hitem. Potřebujete zhrnout PDF soubor nebo YouTube video? Či si chcete jen nechat vygenerovat Spotify playlist? Žádný problém. Než začneme, pokud máte placenou verzi chat GPT a nevidíte tuto možnost v novém chatu pro GPT-4, může to být ze dvou důvodů. V nastavení musíte povolit v části Beta Features možnost pro plugins. Pokud tuto možnost v nastavení nemáte, Vydržte pár dní. Úplně já ji zpřístupňuje postupně. A začněme s dotazováním. Otevřu si nový chat a vyberu možnost pro GPT-4. Zde pak mám možnost pro web browsing. K tomuto rozšíření mám samostatné video, určitě se na něj podívejte. A pak mám možnost pro pluginy, které nás zajímají. Vyberu tedy pluginy. Poté klikněte na tlačítko pod výběrem modelu a měli byste vidět Plugin Store. Já tady vidím ještě další pluginy, které již mám nainstalovány. Plugin Store pak máme na výběr z desítky pluginů, které budou přibývat. Během dvou dnů, co mám pluginy přístupny, jich přibylo několik. Mezi pluginy si najděte prosím chat with PDF a klikněte na tlačítko Install. Já už jsem tak udělala, proto zde vidím Uninstall. Pokud zavřete Plugin Store a podíváte se znovu tady do nabídky pro pluginy, tak byste měli vidět již ten svůj nainstalovaný plugin, v tomto případě tedy chat with PDF. A teď to nejdůležitější. Jen ty pluginy, které budou začeknuty, mohou být v konverzaci použity. A začeknuty mohou být maximálně momentálně tři. Takže pokud v konverzaci, kdy mám začeknuto chat v PDF, mám napis hrnutí PDF souboru, a pak dám odkaz na daný soubor. GPT-4 automaticky použije ten plugin, který jsem si začekla na začátku konverzace. Pak se můžete ptát na to, co vás v dokumentu zajímá. Například si můžete nechat vypsat klíčové otázky, které vyplývají z tohoto dokumentu, nebo si můžete nechat vypsat důležité informace. Nebo mě potom napadlo, napiš článek přátelském a informativním tónu použít citace přímo z PDF souboru, včetně čísel stránek. Možná jste si všimli, že ve svých příkazech nikde nepíšu, že má chat GPT použít ten a ten plugin. Ne, to není opravdu potřeba. Protože pokud jste viděli mé video na téma zda je GPT-4, počátek obecné umělé inteligence, víte, že GPT-4 umí používat nástroje. Nemusíte mu tedy nějak psát, že má použít ten a ten plugin, protože vy jich klidně můžete mít v konverzaci mnohem více, což si v tomto videu samozřejmě ukážeme. Další plugin, který musíte vyzkoušet, je Zapier. Po instalaci, pokud je chcete použít v konverzaci, jej samozřejmě nezapomeňte začeknout. A potom můžete podobně jako já napsat napiš e-mail, dané osobě, o workshopu na tento pátek, který se bude konat online od 9 do 11 dopoledne. Tuto událost mi ulož do kalendáře. Vsadím se, že teď vám stávají vlastně hrůzou na hlavě, jak to, že má ChatGPT GPT přístup na můj e-mail. Nebojte, nemá. Jestli neznáte Zapier, je to aplikace, která pomocí API propojuje různé aplikace. V našem případě například propojí chat GPT a data z chat GPT, potom pošle do jiné aplikace. V našem případě tedy do aplikace Gmail nebo do Google kalendáře. Ale na začátku musíte dát samozřejmě oprávnění k takovému posílání dat. A chat GPT mi přesně napsal, co mám udělat a dal mě i odkazy. Pro odeslání e-mailu můžeme použít například Gmail. Můžete nastavit tuto akci zde. Nastavit odeslání e-mailu, kliknu a na této stránce pak nastavím oprávnění. A úplně stejná situace pak bude i u Google Kalendáře. Opět kliknu na odkaz, který mě ChatGPT poskytnul a opět nastavím oprávnění. Tyto oprávnění potvrdíte u každé aplikace jen jednou. Když jsem měla hotovo, napsala jsem ChatGPT pouze informaci nastavenou. No a pak vám ChatGPT vytvoří e-mail jako hodná asistentka. Vy jej zkontrolujete opět pomocí odkazu, který vám ChatGPT předá. Podíváte se na něj. Hmm, v tomto případě nechtěla jsem teda e-mail v angličtině, tak co udělám? No, napíšu to chat GPT. Nepotvrzuji, přepište text e-mailu do češtiny. Chat GPT e-mail přepracuje a opět mě poskytne odkaz. Podívám se. Výborně. Už vypadá líp. A pokud jsem tedy s výsledkem spokojená, dám run. Já už jsem tak udělala a díky tomu jsem tedy e-mail odeslala. No a úplně stejná situace pak bude i u kalendáře. Tedy u udhalosti v kalendáři. To je z těch možností, které nám díky ChatGPT pluginu vzniknou. Já si myslím, že tak týden, no, možná i měsíc, nepůjdu spát, ale jdeme dál. No a jelikož můj kanál se nezaměřuje jenom na AI, ale také na propojení AI nástrojů a programování, zajímá mě samozřejmě i nějaký plugin, který by mohl využít Python programátor. Díky tomuto pluginu Note se vám programy nevygenerují přímo v ChatGPT, ale jsou odeslány do aplikace NoteAble, kde si je můžete spustit a samozřejmě je tam máte uloženy. No a já jsem si nechala pomocí Chat GPT napsat program na sloupcový graf. A tento program byl pomocí API uložen do aplikace. A opět mě Chat GPT vrátil odkaz, na který, když jsem klikla, tak jsem se dostala do aplikace Noteable přímo s vygenerovaným programem. Vím, že spousta z vás se těší na Code Interpreter plugin, který ještě pokud mám správné informace ve fázi alfa, ale mezi tím můžete vyzkoušet tento plugin. Navíc můžete vyzkoušet předat odkaz s programem, který vám háže chybu, tedy program, který máte uložený v aplikaci Noteable a u kterého nevíte tedy, proč vám vyhazuje chybu. No a ChatGPT vám potom napíše, kde je problém. Podobně jako mě. A pokud vás zajímá, jak komunikuje ChatGPT s různými aplikacemi, podívejte se na mé video o základech API. Zhruba první půlka videa je i pro úplné neznalce programování. A v druhé půlce vám pak ukážu, jak na API pomocí Pythonu. A nyní pro milovníky hudby seznamu mě zaujal plugin Playlist AI. A aniž bych jakkoliv věděla, jak plugin používat, neviděla jsem žádné video o chat GPT pluginech, zkusila jsem napsat. Chtěla bych vytvořit playlist k přemýšlení a studiu, chci k tomu hudbu bez slov a playlist by měl být na zhruba dvě hodiny. No a chat GPT mi nejenže začal vypisovat názvy skladeb, ale v závěru mě vytvořil playlist na Spotify. Tak na něj kliknu a vidíte opravdu playlist na Spotify. Existuje. Pustit vám jej nemůžu, ale odkaz na něj vám dám pod video. Nevím jak vám, ale mně přijde, že většina AI nástrojů s příchodem ChatGPT pluginu půjde ke dnu. No, co myslíte vy? A jdeme dál. Další plugin, který mě zaujal při testování pluginu, byl Video Insight. Opět, aniž bych moc věděla, co dělám, předala jsem odkaz na své YouTube video a ChatGPT mi předal velmi podrobné shrnutí všech informací, které našel pod videem. Jestli jste zklamaní a čekali jste více, tak pozor. Moje video totiž nemá transkript. Mm, jinak řečeno, nemá psanou podobu. Jenže většina videí v angličtině ho má. Proto jsem předala odkaz na tohoto YouTubera, který má zajímavé videa o AI nástrojích a o AI novinkách. A jeho video, jak vidíte, tento transkript má. Tak jsem zkusila napsat z tohoto videa, mi napiš podrobné shrnutí všech AI novinek, které se netýkají Google. Moc jsem o toho nečekala upřímně, ale ono to vyšlo. Takže konečně nástroj, který mě bude zpracovávat nejen PDF soubory, ale i videa. A že plugin zkoumá transkript a nekouká na video nebo něco podobného, zjistíte i z odpovědí od pluginu. Stačí, když si opět kliknete tady na to tlačítko pro ten daný plugin a podíváte se, co se zde odehrává, tak vidíte, v je transkript toho videa v angličtině. No a tento transkript pak to je chat GPT zpracuje a napíše nám tedy shrnutí těch AI novinek, které se netýkají Google. stovky měsíčně za tohle všechno. No. <laughs> Mimochodem, v pluginech není žádný takový, který by dal like tomuto videu. Takže pokud jste se pomocí něj naučili alespoň jednu novou věc, tak víte, co máte udělat. A co když budete chtít použít více pluginů v jedné konverzaci? Není problém, můžete mít aktivní až tři pluginy. Dejme tomu, že si chci prostudovat tento článek od OpenAI. Poznámky si chci ukladat do Google dokumentu a v závěru chci ze zhrnutí vytvořit Facebook příspěvek. Jak to udělám? Prvně vyberu plugin Web Pilot na povídání se článkem a poté Zapier, který mi propojí chat GPT s Google dokumentem a také mi propojí chat GPT s Facebookem. Prvně napíšu, napíš podrobné zhrnutí článku a dám odkaz k článku. A chat GPT mi vypíše podrobné zhrnutí. V dalším požadavku jsem chat GPT požádala o uložení hlavních poznatků do Google dokumentu. No a ChatGPT GPT automaticky pochopí, že musí použít zapier. Opět mě napíše odkaz, ve kterém připravil návrh na uložení do Google dokumentu, jenže mně se nelíbí ten název toho dokumentu. Jak vidíte, není zrovna odpovídající. Tak jsem to samozřejmě chat GPT napsala. Název souboru změn na jazykové modely mohou vysvětlit neurony v jazykových modelech. Chat GPT mi předal nový odkaz, kde změnil ten název, jak vidíte. No a opět jsem to schválila pomocí tlačítka RUN. A tady vidíte výsledek v Google dokumentu. No a v závěru jsem napsala, že chci ze zhrnutí vytvořit poutavý Facebook příspěvek, který mě pak přidá na Facebook stránku. No a ChatGPT samozřejmě navrhnul příspěvek se svými oblíbenými smajlíky, a opět mě vyzval k oprávnění na Facebook přes Zapier. Takže, co říkáte na chat GPT pluginy? Také si myslíte, jako já, že toto mění vše? Dejte mi určitě vědět, jaké pluginy se líbí vám. No a mezi tím se můžete podívat na toto mé video o tom, zda je GPT4 počátek obecné umělé inteligence.